zpívat. Ty, se nám podaří zpívat. Tak jedem tam, ne? Tak kdo se chce podívat na Petrováky, sbor dobrovolných hasičů Petrov bude předvádět útok bývalou koňkou, samozřejmě koně už dneska nejsou, utekli jim. Tak teď se přepne ventil, nasáli jsme. A takhle to nějak vypadalo dřív. To si zabereme, je to slabý tlak, jedem. Zatleskáme jim. Kluci, já tam nádrž, že budu třeba celá vypukovat, jo? Tak teď si to zase poskládejte. Tak